Lucko, už tam budeme. A kam vlastně jdeme? Františku, myslela jsem, že máš rád překvapení. Jenže ty už mě napínáš moc dlouho. Ahoj, holčičky a kluci. Ahoj. Víte, na co si hrajeme? Na Ježíška. No jo, jenže Lucka mi nechce říct, jak se to hraje. A vůbec dá se hrát na Ježíška? No, tak myslím, že už jsme tady. Opravdu? A víš to jistě, Lucko, jsme totiž pořád v lese. Ano, vím. A tak je to správně. Podívej se, co tady mám. Co? Je, svačina. Já ještě nemám hlad. Já si chci hrát na toho Ježíška, Lucko. Františku, to ale není svačina pro tebe. Ta je pro zvířátka. Když napadne sníh, tak se jim hůř hledá něco k snědku. A my jim budeme vařit? Třeba zeleninovou polévku? Ale ne, my jim tyhle ovocné a zeleninové dobrutky dáme, víš, pro ně je to něco jako pro nás vánoční cukroví. A ještě jim tím uděláme radost. Aha, takže já a ty jsme ten Ježíšek pro zvířátka, protože jim teď nadělujeme pod stromeček dobrutky. Ano, ano, přesně tak. Akorát, že my je nedáme pod stromeček, ale my tím ten stromeček takhle hezky ozdobíme. Oho, to se ví, to se ví. Ježíška, mrkvičky, jablíčka, ano, některé výš, některé níž. Oho, aby dosáhla všechna zvířátka, správně. Ano, ano. Zajíci i jeleni. Ano, a mrkev, ano. Lucko, mrkev pěkně vysoko pro žirafu, jíš? Tak, tak, tak. Cože jsi to říkal? Nachytal jsem Lucku. To byla legrace. Já přece vím, že u nás v lese žirafy nejsou. Yeah, to se nám ale povedlo. To si vánočně zamlsají. To ano. Budou se olizovat a řeknou si. Ten Ježíšek, ten byl ale tak hodný. Lucko, já mám takovou radost. Mě až tady hřeje na srdíčku. To tě hřeje dobrý pocit, že jsi udělal něco hezkého. Je, to je hezké dělat hezké věci. A ještě mě hřeje, že A já mám nápad. Víš co? Schováme se za strom a budeme sledovat, kdo přijde ochutnat. Určitě to budou srnky, jeleni, jezevci a divoká prasata. Ale těch se tedy trochu hodně bojím. Musím být pěkně potichoučku, abych zvířátka nevyplašil. Budu jako myška. Už tě mám, ty rošťáku, už mi neutečeš, já ti dám krásný v lese vánoční stromky, teď ti to spočítám. Pomoc, Lucko, kde jsi, někdo mi tady chce ublížit. Jo, tak ty tady máš nějakou kamarádku, jenom křič, ať vás dopadnu oba. Ale já jsem nic neudělal, já jsem, prosím, František z kouzelné školky. Jo, to znám. Všichni mají spoustu výmluv a nakonec jim pod kabátem najdu pilku. Pilku? Takovou tu nařezání? Jo. Ale já opravdu žádnou pilku nemám, opravdu. No jo, no. Ale já už vím, mají u sebe ta tvoje kamarádka, ta Lucka. Mě neoblafnete. Ale vy jste popleta, Lucko, pane Haní. Lucinko, kde jsi? Ne, my nejsme, prosím, zloději stromečků. My jsme naopak něco do lesa přinesli. Přinesli. A co, prosím tě, dříví do lesa? Nebo šišky, nebo listí? Ne. Nedělej si ze mě legraci. Tak se podívejte kolem sebe a uvidíte. Udělali jsme s Luckou zvířátkům Vánoce. Ajeje. Teda, to se moc omlouvám. Já mám tolik práce s hlídáním lesa.
To jsem se teda spletl. Ale já se na vás vůbec nezlobím. Jenom jsem se lekl, to jsem se lekl moc. No totiž někteří lidé si myslí, že si klidně můžou přijít do lesa uříznout vánoční stromeček. Jenomže to nejde, Každý strom je součástí lesa. A les, to je přece domov pro zvířátka. Ano, ano. No, to bys bylo z lesa, kdyby sem každý přišel a uříznul si tady vánoční stromeček. No. Správně, les musíme chránit. Jsi hodný kluk, hodný a chytrý. Teda spíš skřítek, viď? Ano. Víš co? Já pro tebe něco mám. Ne, já nechci brát zvířátkům strom z lesa, ne, děkuju. Ne, neboj se. Mám tady pro tebe marmeládu z lesních plodů od paní Hajné. No, třeba se vám s tou vaší Luckou bude hodit na vánoční cukroví. To určitě, moc děkuji. Hurá! Tak jsem se rozhodla, že pomůžeme Ježíškovi a náš stromeček si ozdobíme spolu. Jen co se mi podaří ho tady upevnit do toho stojanu. A já zase pomůžu s cukrovým. Podívej, co jsme dostali od pana Hajného. Marmeládu z lesních malin. Mňam. Ukáž? Ta vypadá dobře. A jak voní. Děkujeme, pane Hajný. Co to tady tak krásně voní? No přece náš stromeček voní lesem. A kde jsou ozdoby? Ozdoby budeme zdobit. Juhu! No, ozdoby jsou ještě na školkové půdě, ale zjistila jsem, že se nám rozbil svítící řetěz. Ne, stromeček nám nebude svítit. Ale bude. Protože co dělají děti, když chybí řetěz? Ano, správně. Vyrobí si svůj vlastní z barevných papírů, které svítí barvami. A ještě nás může hřát pocit, že jsme si ho vyrobili sami. Tak, ano. Budeme potřebovat spoustu barevných papírů, ze kterých vystříháme takovéhle proužky. Jeden proužek je jako jedno očko řetězu. A my je pak slepíme k sobě. Přesně tak. A můžeme si k tomu zaspívat i vánoční písničku. Ano, ano, vánoční písničku. Tiše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v dým. Snad jenom v podkroví básníci bláhoví pro ní slzy roní. Hrany jí odzvoní rampouchem křišťálovým. Slunce se vynoří, hned však se k pohoří skloní, rychle skloní. A pak se dostaví dlouhá a pokojná noc. Tiše. Vánoc.
A co děti, které ještě stromeček nemají, protože jim ho až zítra přinese Ježíšek? No, tak si zatím mohou vyrobit stromeček svůj. Aspoň jim to čekání na Ježíška rychleji uteče. Vyrobit stromeček? A jak? Větvička smrku je totiž dost podobná lidské ruce. Aha. A protože smrček má větviček hodně, budeme potřebovat obkreslit hodně lidských rukou. A ty pak vystřihneme. Ah. Tak. Podívej. Uh-huh. Ručičky pak namažeme lepidlem. Jo, a nalepíme je na takovýhle připravený podklad ve tvaru stromku. Tak. Všichni se zapojí, každý otiskne svou ruku a bude z toho rodinný stromeček. To je skvělý nápad. Holky, kluci, Františku, už zítra přijde Ježíš. Už zítra. Tak se těšíme a mějte se fanfárově. Ahoj.